Tak přeci jenom Petr Hozák. Já si tak vzpomínám a budeme držet palce, aby to byl comeback, jak má být. Petr Hozák, Láďa Hršel a připomínám, kdo z vás by to náhodou nevěděl, že Petr Hozák... Dej to!
Že je tam startovní číslo 22 a vynikající 10. místo posádky Láďa Hršel. Sherlock Racing Team Mitsubishi Lancer Evo 9. Skvělý úspěch této posádky, 10. místo v absolutní pořadí. Láďa Hršel si dal pěkný comeback. Petr Vozák, Láďa Hršel, 10. místo v absolutním pořadí. Příští posádka se startovním číslem 16.